I tentokrát se vrátíme ke světovému finále o podnikatele roku 2009. Z USA přijel do Monackého knížectví reprezentovat Matthew Sulik, ředitel společnosti Red Hat. To znají hlavně počítačoví nadšenci. Byl to totiž právě on, kdo jako první začal komerčně využívat takzvaný open source, tedy programy s otevřenými zdrojovými kódy. Dnes je největším distributorem systému Linux na světě. Jeho tržby loni přesáhly 500 milionů dolarů a právě ziskovost takového podnikání zajímala Michalu Hergetovou. Když se podíváte na naše finanční výkazy, uvidíte, že to nejen může být, ale skutečně je výdělečné. Byla to samozřejmě dlouhá a těžká cesta, protože jsme vytvářeli úplně nový koncept. Ekonomický model podniku jsme museli otočit vzhůru nohama. Bylo to zabělé tak, že lidé platili za licence k programům a dostávali poměrně osekaný produkt. A k tomu ještě horší služby. V případě open source dodáváme software zadarmo. Vlastně poskytujeme naše know-how volně přes internet pro každého, kdo má zájem. Ale k softwaru jako takovému přidáváme balíček služeb přesně podle potřeb zákazníků a ti za to rádi zaplatí, protože ví, že dostanou vysokou kvalitu. Teď už máme přes 1 000 000 předplatitelů a více než 80% podíl na trhu operačních systémů Linux. Jak vás vůbec napadlo, že volně dostupný software by vám mohl vydělávat? Vycházelo to z toho, co říkali naši zákazníci. Ti nebyli moc spokojení s tím, jak vypadaly programy před rokem 1998 a když jsme se nad tím zamysleli, došlo nám, že se v posledních 30 letech software vlastně moc nezměnil. Špatná kvalita, všechno bylo velmi drahé, ale hlavně vývojáři po celém světě se k těm programům vlastně nemohli dostat. To se s nástupem open source změnilo. Takže si myslíte, že tenhle model bude získávat čím dál tím větší tržní podíl, nebo už dosáhl vrcholu? Myslím si, že za sebou máme teprve první dětské krůčky, že to bude lepší a lepší. Internet pomůže v tom, že se open source dostane k 1 000 000 vývojářů po celém světě, včetně České republiky. Jak zřejmě víte, v Brně už máme významné vývojové centrum a to je přitom jen začátek, protože nastupující generace mladých lidí se zájmem o technologie se zaměří právě na programy s otevřenými zdrojovými kódy. Když už jste zmínil Brno, máme podle vás v České republice dobré vývojáře, nebo proč jste si vybrali právě Česko? Je to velmi dobrá spolupráce. Výzkum pro zjištění vhodného místa k vybudování našeho strategického vývojového centra jsem prováděl já sám s naším viceprezidentem pro technické záležitosti. A celý proces a lidi, se kterými jsme jednali, na nás udělali obrovský dojem. Musím říct, že brněnští vývojáři jsou výborní, jejich výsledky jsou perfektní a navíc jsou velmi loajální. Pro naši společnost jsou obrovským přínosem. Neplánujete tedy zvýšit počet lidí, kteří pro vás v Česku pracují? To bych rád, jenže jsme teď vlastně limitovaní prostorem. Už by se nám tam víc lidí ani nevešlo, ale časem bychom chtěli nabrat další lidi, protože je to skvělá spolupráce. Všichni teď mluví o hospodářské krizi a na sektor informačních technologií rozhodně dopadá citelně. Jak je to v případě open source? Rozpočty jsou skutečně pod obrovským tlakem, ale open source má obrovskou výhodu ve vysoké kvalitě za nízkou cenu. Můžete možná porovnat dnešní recesi s tím, co se dělo při prasknutí dotkomové bubliny? Hodně se to liší. Krize známá jako dotcom se vyznačovala hyperinflací. Většina společností tehdy neznala podnikatelské modely nebo plány. Všechno to vzniklo často nelogickým jednáním, chováním. Teď je to úplně jiné. Problémy se neomezují jen na technologie. Krize zasáhla celý svět a všechny obory. A bohužel nejvíc dopadá na lidi, kteří její dopad budou snášet úplně nejhůř. Nejsme už ale líp připraveni? Nemyslím si, ale je to obrovská zkušenost pro všechny podniky, velké i malé. Věřím, že to skutečně může být jedinečná příležitost, protože teď už víme, že nic není dané. Vidíme, jak rychle se můžou věci změnit. A já si myslím, že díky krizi se lidi vrátí k základním pravidlům, jakože musí vytvářet nějakou hodnotu, cenit si svých zákazníků a být schopni rychle reagovat na změny. Když se vrátíme k open source, je to přesně to, co lidé chtějí dostávat vše zadarmo? Ono to není ani tak o tom, že byste všechno dostávali zadarmo, ale spíš o tom, že ze zákazníka se najednou stává váš partner. Je to velmi přímočará cesta. Já něco nabídnu zadarmo, ale dostanu za to podnět, jak ten produkt zlepšit a to mi pak umožní prodat víc specializovaných služeb. Red Hat je teď zřejmě skutečně jedinou úspěšnou společností založenou na volně dostupných programech. Jenže to je přesně to, co zákazníci chtějí, možnost volby. A na mě a na mojí společnosti je jim tu možnost dát. Dát jim vyšší hodnotu a neomezovat je v používání daného programu, aby ho sami mohli rozvíjet. Jaké to bylo sehnat první peníze na rozjezd společnosti založené na open source?
Velmi, velmi těžké. Lidi si mysleli, že jsem se zbláznil. Jak můžu chtít vybudovat ziskovou společnost založenou na něčem volně dostupném? Byla to skutečně dlouhá a těžká cesta. Ale jako každý podnikatel tady, když máte jasnou vizi a držíte se jí a máte odvahu a věříte svým lidem, pak se vám někdy, ne vždy, někdy poštěstí.